Krásný podvečer, přátelé, já vás vítám v naší ordinaci. No. Tak, miláčkové, já jsem zvědavá, jestli jste připraveni, vidíte za mnou je tabule a v ní je obálka, nebo na ní je obálka, ale v té obálce je jedno řešení. Je tam ukryté ženské jméno. Ženské jméno, takže pánové, rychle zapřemýšlejte, jak se jmenuje vaše manželka, nepřemýšlejte moc dlouho, protože by vás taky mohlo stát život. No a dámy, přijďte třeba s vaším křestním jménem. Takže, vy se do toho puste a já vám samozřejmě vysvětlím, co a jak. Takže, jednak jste samozřejmě v naší promoční hře Zavolej a vyhraj. Víte, že každým zavoláním od nás získáváte 6 číselných typů do loterie. Co to znamená? Můžete si ta čísla vsadit a třeba na ně vyhrát. A už máme dokonce zpětnou reakci, takže máme tady dokonce už výherkyni právě z těchto číselných typů. O, režie nám přihodila 4000 za odpověď, což je skvělý. Takže, draužkové, jak na to? Vytočit telefonní linku 909 90 90 90 z Čech nebo 0900 712 812 ze Slovenska. Maximální cena hovoru je 90 korun, takže opravdu víc vás to nestojí. Automaticky vytočení získáváte těchto 6 číselných typů a hned na to položte telefon, protože tentokrát my voláme vám. Draužkové, puste se do toho rychle. A já jsem zvědavá, kdo tady bude jako první. Opravdu to bude sviště, takže čím více vytočíte telefon, tím rychleji a častěji tady budete, protože opravdu stačí jenom takhle malinko, abyste si odnesli 4000 korun. Tak, jaké ženské jméno vás napadlo jako první? No ale pospěšte si, ať máme komu volat, víte? Potřebuji, aby někdo z vás vedl telefon, aby jsme mohli někomu zavolat. A hlavně, přátelé, když už, tak pak zvedejte. Takhle. Halo, krásný podvečer. Ahoj, Vojta. Nazdar, Vojtěchu, tak povídej. No přeci Pavla. Pavla je krásný jméno, ano, nádherný jméno, ale není v obálce. Pavla to není. A jedeme dál. Ano, Pavla to není. Já tam nejsem, já jsem tady, nejsem v obálce, ale díky moc za tip, bylo to skvělý. Co takhle 5000? Hele, když to není Pavla, tak jaký jiný ženský jméno? Řekli to mi, že znáte jenom Pavly. Oh, bože. Tak honem, rychle. Vidíte, že opravdu není problém tady být. Stačí vytočit telefon, rychle si poznačit 6 číselných typů do loterie. No, a já vám dám, víte co? 6 tisíc. Oni přihodili na 5, neřeknou potvory, ale já vám dám 6. 6 tisíc korun, možná za vaše křestní jméno. No chlapi, jak se jmenují vaše drahé polovičky? Teď nemluvím o vašich autech v garážích, mluvím o vaší drahé ženě, přítelkyni, milence. No. Máme rychlé přepojování, takže opravdu ten, kdo vytočí naše číslo a rychle položí telefon, tak tady bude co bydu. Přátelé, jakmile se vám doma rozezní, prosím vás, zvedejte to. Máme opravdu, máme takové dva problémy, které se nám tady často dějí během vysílání a to je to, že jednak držíte linku, což není dobré, protože když se vám snažíme dovolat, tak vy nikam vlastně voláte k nám. Takže jakmile vytočíte, zapíšete si 6 číselných typů, položte sluchátko. Druhý problém je ten, že nezvedáte ta telefonní čísla, nebo nezvedáte ten telefon, když vám voláme. Takže opravdu zvedejte to. Já vím, že většina lidí nezvedá cizí telefony, pokud je nemá v seznamu, ale pak, když je voláte k nám, tak počítejte s tím, že vám budeme volat zpátky. No, tak. Přátelé, neříkejte mi, že opravdu jenom moje jméno. A jenom moje, to samozřejmě. Hele, zase tolik času nemáme. Opravdu tolik času nemáme, máme před sebou ještě další hry. Takže prosím vás, opravdu za to kratoučké vysílání toho musíme stihnout hodně rychle co nejvíc. Já vám dám první nápovědu. Naše jméno, které je v obálce ženské jméno, opravdu končí písmenem A, takže tady bychom splňovali. To je fajn.
Ale co ještě jiný? Takže to není. Není to Marie, není to... Co ještě mi žádný napadá? No vidíte, to mě zrovna žádný... Valerie třeba. No. Tak přátelé, jaké ještě ženské křestní jména znáte? No tak neříkejte mi. Nehledě na to, že tady máte opravdu možnost za 90 korun, což je maximum telefonního hovoru, ne od dnes i 6, ale rovných 7 tisíc. Takže šance obrovská. A říkám vám pokaždý, že opravdu 90 kaček prolustruje člověk dnes a denně za nesmysly, za hlouposti, ale tady za to máte nejenom možnost 7000 výhry, ale také od nás opravdu získáte 6 číselných typů do loterie, které si můžete třeba vsadit a opravdu naše hráčka už si vsadila teda alespoň o jedné, co vím, nevím, možná, že určitě víc, a opravdu vyhrála. Sice ne nějakou extra obrovskou sumu, že jo, několik milionů, ale vyhrála, což jako si myslím, že je hrozně hezký. Takže vlastně za jeden telefonát vyhrála dvakrát. To máte možnost udělat právě teď i vy. Takže které ženské křestní jméno ještě končící písmenkem A vás napadá? Pavla to není, ta už je pryč. Přátelé, opravdu nic. Dobře, co když vám nabídnu 8 tisíc? 8 tisíc korun tomu, kdo mi tu odpověď opravdu dá. Je to jedno ženské křestní jméno Herget. Neříkejte mi, že si na žádný jiný nespomenete. To není možný. Pojďte, opravdu stačí vytočit telefon, zapsat si číselné typy do loterie a položit sluchátko a pak hlavně teda zvednout ten telefon, protože to voláme my vám. Jinak pokud byste samozřejmě chtěli, číselné typy máte možnost v podstatě non-stop získat 24 hodin. Pro vás denně fungují tato dvě telefonní čísla, ať už je to tedy z České republiky 909 90 90 90 nebo ze Slovenska 0900 712 812. Tak honem, kdo další? Máme opravdu rychlé přepojování a akorát potřebujeme mít komu zavolat. Tak koho vytočíme? Zatím vytáčíte teda vy mě akorát. A ne tak, jak bych chtěla. Přátelé, drahocené minutky. Opravdu drahocené minutky utíkají. Problém je ten, že my toho času vážně moc nemáme. Víte, že naše vysílání je velmi krátké, takže než se nadějeme, je tady konec. A já tady mám 8 tisíc, jako a co s tím? A nehledě na to, že tady mám další hry. Tohle měla být rychlovka, jenom tak jako, že zahřejeme lejtka, rozdáme pár tisíc a frčíme dál. Tak ne. Všichni máte stejnou možnost. Víte, že není to Pavla. Jaké jiné ženské křestní jméno končící písmenkem A vás napadá? Možná máte dcery, možná máte vnučky. Taky předpokládám, že máte manželky. No, a ženský, snad máte taky jména. Tak honem. Samozřejmě, pokud jsem říkala, pokud nejste Marie, nebo Valerie, nebo nějaká jiná, která nekončí na písmenko A. Tak máte zase kámošky. Říkejte mi, že opravdu to tady z vás budu takhle lámat. Za 8 tisíc. Jako vážně? Za 8 tisíc korun vy mě tady necháváte čekat? Přitom vím, že tady můžete být opravdu velmi rychle, protože máme zaplé rychlé přepojování. Takže opravdu ten telefon, tak ho náš systém okamžitě zaznamená a voláme hned zpátky. Dobře, tak víte co? Dobře, uděláme to ještě jinak. Já vám řeknu, jakým písmenkem začíná. Co vy na to? Já vám řeknu, že to písmeno je písmeno M. Takže začíná písmenkem M, končí písmenkem A a Marie to není. No, tak co? Tak honem, přátelé. Co? Co?
Dobře, přátelé, máte tady nápovědu, máte tady obrovskou nápovědu a já vám dám rovných 10 tisíc. Pokud si ale pospíšíte a víte, že denně nehrajeme o takové částky. Takže přátelé, žarty stranou, jestli máte doma manželku, přítelkyni, milenku, sousedku, kohokoliv, nebo jste to dokonce i vy ženský, kdo začíná písmenkem M, končí písmenkem krátké A, máte takové křestní jméno, ať už jste tu. Ať už jste tu. Takže koho tady přivítám a kdo si odnese 10 000 korun? Máte teď možnost, využijte ji. Teda ale to je bída s váma. To je bída. Jako jestli si opravdu neumíte spočítat, že za maximální cenu hovoru 90 korun si odnesete 10 000, tak máte několikanásobně vyšší prostě výhru, jste v plusu neuvěřitelně. A necháváte mě tady čekat na odpověď, to je prostě katastrofa. Katastrofa, opravdu. Ale víte co, já vám dám ještě teďko poslední možnost. Buď to začnete hrát, nebo otevřu tu obálku, ukážu vám, jaké křestní jméno tam mám a jdeme na další hru rovnou. Ale upozorňuji předem, že za 10 000 to nebude. Takže teď máte možnost. Ukažte, že chcete hrát, no proto. Halo, halo, krásný podvečer. Halo? Halo? Halo, já vás zdravím. Tak jaká je haló, má... Haló. No, povídejte, to... jaké jméno pro mě máte? Je to Magda. Magda, Magdička. Bohužel, Magda to není. Ne, ne, ne. Ale skvělý tip a vidíte, že opravdu dá se to. Takže když to není Magda, jaká křestní jména ještě zbývají? Začíná M, končí A. Víme, že to není Magda, víme, že to nemůže být za žádných okolností Marie, protože ta začíná sice M, ale končí E. Tak jaká ještě znáte? Ale ho ne. Dobře, 11 tisíc. 11 tisíc korun, ale pojďte. Halo, halo, krásný podvečer. Halo? Položili jste... Tak, ale to tok. Můžete mi říct, proč jste položili telefon, čeho jste se lekli? Tak já myslela, že když už někdo vytočí telefonní číslo, že chce hrát. A říkám vám tady celou dobu, že my voláme zpátky. My vám zavoláme na váš telefon, vy to zvednete a oni nás vás přepojí sem ke mně. Co je za problém? Halo, halo, krásný podvečer. Ahoj, Vojta. Tak, Vojto, jsem s tím. Malvína. Malvína. No, ta to není. Ta to není. Malvína. Vojta nesklamal. Malvína. Já se přiznám, že já žádnou Malvínu neznám. Já znám akorát Pavlínu. Ale Malvína ne. Takže už jsme zase vyřadili další M-ko. Malvína, Magda. Co 12 tisíc? 12 tisíc korun, přátelé, pospěšte. Magda, Malvína, schválně píšu velkýma písmenama, protože se mi tam toho na tu tabuli moc nevejde. Protože vím, že to tady za chvilinku zazní. Takže pojďte honem. Jaké ještě křestní jméno začínající písmenem M, končící písmenem A znáte? Prosím vás, přátelé, já vím, že se opakuju už po několikátý, ale opravdu dostávám informace od našich operátorů. Prosím vás, zvedejte ten telefon a nedržte linku. V okamžiku, kdy vytočíte telefonní číslo, zaregistruje vás to v podstatě do hry. Vy si rychle poznačte těch 6 číselných typů a položte, protože my vám následně voláme zpátky. Tak pojďte. Halo, halo, krásný podvečer. No, dobrý večer, Mirek z Liberce. Takže Mirka. Mirka, Mirku. Těsně vedle, no. Těsně vedle, zdravím do Liberce, ale Mirka to není. No, tak to je hezký, Mirek zkusil Mirku. Ještě, že nemáme žádnýho Magdína. Magdín, to nemáme žádnýho tvýho chlapa, že jo? No, tak ani Mirka to Mirku nebyla. Tak co ještě? Mirka, Magda, Malvína. Teda Vojto, ty nesklameš nikdy, opravdu. Kam ty na to chodíš? Zkuste ještě jiné.
Ono zase tolik jich není, víte, jako aby jsme tady nad tím strávili celý večer. Nehledě na to, že máme opravdu jenom pár desítek minut vysílání, které v podstatě odstartovaly v okamžiku, kdy jsem vás tady přivítala. Takže ono zase jako moc toho času na ty diskuze a na to přemýšlení není. Takže opravdu musíte být velmi pohotoví a velmi rychle mi dát odpověď, protože já vám dám rovných 13 tisíc. Tada! 13 tisícovek. No nehrajeme často o takhle vysoké částky, to je pravda, ale dneska mám takový dobrý den. Tak jsem si říkala, proč ne. Tak onem zkusíme ještě. Malvína, Mirka a Magda. Tak kdo to ještě zkusí? Vidíte, že opravdu není problém tady být, jenom pokud dodržíte opravdu ty základní pravidla, což je vytočit telefon, zapsat si číselné typy, položit sluchátko. To je všechno. Halo, halo, krásný podvečer. Juhu. Halo, halo. No, povídejte, jste ve studiu. Jakou máte odpověď? Marta. Marta, Marta, jo, Marta, Martu zná celá parta, to není. Marta, to není, děkuju za odpověď, ale bohužel Martička není v mé obálce. Ani Marta, ani Mirka, ani Magda, ani Malvína. Tak kdo tam ještě zbyl? Kdo tam z té party holek ještě zbyl? Holky z naší školky. No, zapřemýšlejte. Hele, klidně si vemte k ruce třeba kalendář, nebo si otevřete internet, nebo co já vím, cokoliv, jestli si nemůžete vzpomenout. To tak většinou bývá, že si člověk potřebuje na něco konkrétního vzpomenout a napadá ho 150 dalších jiných věcí, které v podstatě v tuhletu chvíli ani nepotřebuje. Takže zkuste. Zkuste ještě jedno křestní ženské jméno. Protože to z obálky vám přinese opravdu 13 tisícovek, což je spousta peněz. A nebo víte co, já vám dám 14. 14 je takový moje fajné číslo, to je datum, nebo den, kdy jsem se vyskytla na tomto světě před 150 lety. Takže 14 je fajn. 14 tisíc dám tomu, kdo mi dá správně. Tak přátelé, honem honem, vytočit telefon, pakliže si se mnou chcete zahrát loterijní nebo číselné typy do loterie máte možnost 24 hodin denně získávat, ale zahrát si se mnou o 14 tisíc máte pouze během živého vysílání. Takže já si myslím, že se vyplatí tady být, protože za maximální cenu hovoru, což je 90 korun, máte možnost v tuto chvíli odnést 14 tisíc korun. Tak pojďte. Vytočit, zapsat si číselné typy, položit telefon a v okamžiku, kdy vám někdo bude volat, telefon zvednout, protože to jsme my. Halo, halo, krásný podvečer. Ahoj, Vojta. No, Vojtěchu, tak povídej. Mircea. My? Co? Mirce? Mircea. Mircela, Mircea. Ha, no ne, ne, to v životě jsem to neslyšela. Mirce, teď nevím, jestli Mircela nebo Mircea, já napíšu Mircela, protože to je takový jakože lépe přes jazyk. Mirca, Malvína, no teda, kam ty chodíš na kalendář, člověče? To by mě zajímalo. Ne, teba. Zkuste ještě nějaké jiné. Hele, zkuste takový, co třeba budu umět napsat. Dobře, hele, 15 tisíc. 15 tisíc a už žádný legrácky. Popravdu. Jo? Já jsem se teď cítila normálně, když hledáme autoznačku, protože tam já taky plavu neskutečně. Ale tohle z toho. No, tak tudy ne. Zkusíme jinou cestičku. Zapřemýšlejte, najděte, podívejte se opravdu, otevřte kalendář, internet, okno nebo pivko, nebo co k tomu potřebujete, aby se vám lépe přemýšlelo. A hlavně ale si pospěšte, protože opravdu každou minutkou se blížíme nejenom ke konci této hry, ale to hlavně tedy, ale také se nám krátí v podstatě celé vysílání, protože opravdu je velmi kratoučké.
prosím vás, takže si pospěšte, využijte tu šanci, využijte toho, že je tady rychlé připojování, že máte šanci hrát dnes o 15 000 korun. A to všechno suma sumárum za maximální cenu hovoru 90 korun, což je úplně skvělý. No a ještě ke všemu od nás získáte 6 číselných typů do loterie a byla bych opravdu ráda, kdybyste ty zpětné reakce, pakliže se vám podaří na tyto typy vyhrát, tak nám nějak dali vědět, protože, jak jsem říkala, už jedna hráčka se pochlubila, že se jí podařilo vyhrát, což bylo skvělý. Nezůstalo pouze u jedné, takže miláčkové. Není to Marta, není to Mirka, Magda, Malvína a ta Mircela, nebo jak se jmenuje tady ta paní, kterou vůbec neznám a v životě jsem ji neviděla. V podstatě jsem ani babičku nečetla, což je pravda teda, to musím přiznat, že to asi přijím šilka českého jazyka, nebo potěšená, ale opravdu jsem ji nečetla. Ano, zkoukla jsem ji na kazetě. No, tak přátelé. No za mě už byly VHSky, no tak za mě to v podstatě tak nějak už je to, že začalo konečně. No, nejsem tak úplně jako, že nepamatuješ ani telefon. Tak jdem. Co tam máme dál? Halo, krásný podvečer. Co potřebujete? Co bych potřebovala? Já bych potřebovala, kdybyste mi řekl nějaké ženské jméno začínající písmenkem M. Já vás vůbec neslyším. A už mě slyšíte? Už je to lepší? Halo, juhu. Slyšíme se? Takže 3, 2, no. Pán byl rychlejší než já v počtech. Prosím vás, teď tady mluvím k tomu pánovi, kterého jsem tady teď měla ve studiu. To je přesně to, co říkám. Prosím vás, pakliže chcete se mnou hrát, buďte připraveni kdykoliv tady být. A nemusí potom nastat taková situace, kdy tedy... Takže zkusím ještě jednou. Možná, že měl pán připravené přesní jméno, které by mu právě teď vyneslo částku 15 000. No, pozdě bych a honit. Škoda, nevadí, někdo další dostane šanci. Halo, krásný podvečer. Halo. Ano, slyším. Já vás taky úplně krásně, tak jakou máte pro mě odpověď? No, já si myslím, že je to Matilda. Matilda, je nádherný. Matilda to není, ale ta je také z písně. Hádej, Matildo. Tak, přátelé, poslední, ještě jedno, možná dvě, nevím. Přemýšlejte, dávám pár. Přátelé, měli jste chvilinku na to, abyste přišli ještě na jedno křestní jméno. Takže miláčkové, já se ptám,
Já se ptám, které ženské křestní jméno tam ještě zbylo? Není to ani Matilda, ani Malvína, ani Magda, ani Mirka, ani Marta a tu citronelu jsem si nechala až nakonec. Ne, Mircela nebo Mirce a já si teď jsem úplně jistá, jestli jsem dobře slyšela. Takže přátelé, zkuste mi dát něco, co budu umět aspoň jako vyslovit, jo? Tak, našel ještě někdo nějaké? Zapátral v paměti? No honem, protože opravdu už máme tady poslední chvilinky na tuto hru a já potřebuju slyšet odpověď za rovných 15 000 korun. Takže komu zavoláme tentokrát? No, budeme mít komu vůbec? Halo, krásný podvečer. Halo. Ano. Tak, dobrý podvečer, já vás zdravím. Jakou máte pro mě odpověď? Martina. No prosím, ale ještě ne. Ještě ne, ani Martina to nebyla. Martina, moje kolegyňka Martina to taky nebyla. No vidíte. Takže ani Martina, ani Matilda, ani Malvína, Magda, Mirka, Marta, Citronela. Miracela. Já nevím, proč sem chodíš tak, Vojto. Tohle mi děláš schválně, ale opravdu. Dobře, ještě Malvínu zkousnu, ale tu citronku teda to už ne. Tak jedem, zkusíme něco jiného ještě. 15 000. Přátelé, čas je drahý. Čas je velmi drahý v tuto chvíli. Aby opravdu za maximální cenu hovoru 90 korun, protože víc vás to nestojí, je to v podstatě otázka několika málo vteřin, kdy vy vytočíte, my vám nadiktujeme 6 číselných typů do loterie, vy položíte a my vám voláme zpátky. Ale doufám, že už se opravdu nestane to, co jsme tady už zaznamenali a to, co mi tedy zpětně hlásí naši operátoři do ouška, protože opravdu tyhle ty informace já dostávám, že opravdu jednak držíte linku někteří, a potom také nezvedáte telefony. Prosím vás, zvedejte je. Pakliže chcete s námi hrát, počítejte s tím, že vám budeme volat zpátky. Prostě ano, je to neznámé číslo, ale vemte ho, protože to jsme my. Jo? Takže koho? Koho tady přivítám? Marta, Mirka, Martina byl poslední typ. Měli jsme tu Matildu, Malvínu, Magdu a Mircelu. Ještě, že mě takhle nepojmenovali. Tak jaký tam ještě zbylo z těch M končící na A? Magda, Matilda, Martina. No, 100% tam ještě jedno. To je, protože já mám po bálce. Ale jak? Jak? Halo, krásný podvečer. Ano, já vás zdravím, jste ve studiu. Tak jaké máte pro mě křestní ženské jméno? Haló, slyšíte? No, povídejte, odpověď do hry. Takže to jméno by mě řeklo taky Markéta. Markétka, ne, ještě ne, ani Markéta. Máme tady opravdu poslední chvilky našeho vysílání. Je to hrozný, my jsme nestačili ani tu druhou hru a přitom já jsem se na ní vážně těšila. No, máme opravdu poslední chvilinky celého vysílání, takže já potřebuju, abyste do toho jakoby trošičku šlápli a dali mi ještě nějakou odpověď, protože to není ani Markéta, ani Magda, ani Malvína, ani Matilda, ani Martina, Mirka, Marta, Citronka. Mircela. No. Tak jaké křestní jméno ještě znáte? Začíná písmenem M, končí písmenem A. Přátelé, honem. Honem, pospěšte si, protože já opravdu už budu muset končit nejenom tuto hru, ale jakože se rozloučíme pac a pusu a my se vlastně zítra neuvidíme, my se uvidíme až ve středu. No. Tak pojďte, honem. Máte poslední šanci.
Hele, 16 tisíc. 16 tisíc v téhle obálce. Tak jaké křestní ženské jméno ještě máte pro mě? Markéta, Magda, Malvína, Matilda, Marta, Mirka, Martina, Mircela. Ještě jedno. Tak kdo to ještě zkusí? Tu poslední šanci může dostat jeden, nebo možná dva, možná tři hráči. Záleží na tom, jak rychlí budete, jak rychle vytočíte telefonní linku, aby jsme rychle mohli zavolat zpátky. Takže ještě jednou opakuji, pakliže si se mnou chcete zahrát, vytočte jedno z telefonních čísel, zapište si na papírek od nás získané 6 čísel, nebo 6 číselných typů do loterie, ty si poznačte a položte telefon. Za malý okamžik my vám voláme zpátky. Maximální cena hovoru je 90 korun. Víc vás to nestojí a já vám nabízím 16 tisíc za tuhle odpověď. A já vám dám ještě jednu nápovědu, že naše jméno obsahuje písmeno měkké i. Takže obsahuje měkké i. Tak teď už víme jasně, že to nemůže být ani Markéta. Ani Marta. Ani Magda. Dokonce ani Malvína, ačkoliv měkké i tam je, ale je dlouhé. Naše obsahuje krátké měkké i. Dokonce ani Matilda, pač ta je tvrdá. Tak jako Matilda to nebude. A co nám tady zbylo? Zbyla nám tady Mirka, zbyla nám tady Martina a zbyla nám tady ta citronela. Herrgott. No, tak to vidíte. Takže Mirka, Mircela, Martina. Tak jaké ještě křestní ženské jméno? Začínající písmenem M, končící písmenem A, krátké A, obsahující ještě písmenko měkké I, vás napadne. Ale máte poslední šanci, přátelé, upozorňuji, proto jsem vám dala tu nápovědu. A já si myslím, že teď už byste to měli dát dohromady. Tak honem. My vážně nemáme komu zavolat, no to snad ne. To snad ne, opravdu. Hele, vážně, teď máte poslední šanci. Je tady 16 tisíc za tohle. Křestní jméno. Za tohle křestní jméno. Kdyby to šlo nějak telepaticky, jakože... Co? Ne. To nejde. Bohužel. Takové věci neumím. Ale kdyby to šlo, tak bych vám klidně i jakože něco poslala, nějakou informaci, ale bohužel to nejde. A nebylo by to fér vůči ostatním, kteří teda by nedisponovali takovou stejnou schopností. Tak zkusíme. Začíná písmenem M, končí písmenem krátké A a někde obsahuje krátké měkké I. Není to ani Mirka, není to ani Martina a není to ani Mircela. Tak kdo? Halo, halo, krásný podvečer. A dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Marie, je to Milada. Maruško, Milda, jakože je ženský jméno? Milada. Jo, Milada, já jsem si říkala, že jako mě jak... Milátka to není, bohužel. Maruško, mrzí mě to, ale Milada to není.
Já jsem si říkala, že Milda, jako co už i dneska máme holky Mildy. No, Milátka ne, Milátka ne. Bohužel. Ale bylo fajn, že volala v podstatě hráčka, která také má začínající písmenko M, ačkoliv teda jsem vyřadila Maruško vaše jméno v podstatě hned na začátku. Marie, že jo, bohužel končí Ečkem. A ta naše potvora tady v té obálce, to ne, že by byla teda nositelka toho jména potvora, to ne, ale tato zrovna teda má na konci to krátký A. A není to ani Milada. Dokonce ani ta Mirka to nebyla. Ani Martina, ani ta Jitrocelka, Mircela. No. Tak kdo nám tam ještě zbyl? Kdo tam ještě zbyl? Zapřemýšlejte. Určitě to jméno někdo zná. No tak. Který tam ještě zbylo? Co to mám ještě v nabídce? Aby to mělo začátek M, končí A, měkký A. Chudák Matilda z toho vylezla úplně tak jakože... Úplně natvrdo jsme ji vyřadili tím Ypsilonem. Malvína, to je zase moc dlouhá, že jo? No. Takže bohužel... také musela být vyřazena, ale ještě jedno ženské křestní jméno tam je. Využijte to, máte opravdu poslední šanci. Tu poslední šanci může mít 1, 2, 3 hráči, možná, že ani to ne. Záleží opravdu, jak rychlí budete, jak rychle vytočíte telefon, jak rychle si zapíšete tedy 6 číselných typů. Pakliže jste tady už byli s nějakým křestním jménem, zkuste to ještě jednou. Nebojte se, protože jestli máte ještě jednu odpověď, která není na mé tabuli, to znamená, nemáte Miladu, Mirku, Martinu a Mircelu, tak si myslím, že máte ještě šanci. Ještě tady můžete být. Ale opravdu pozor na to. Jakmile si zapíšete ty číselné typy, které od nás získáváte, prosím vás, poté položte telefon. Opravdu položte telefon, je... veliká škoda, když vám následně naši operátoři volají zpátky, vy máte obsazeno. Další problém, který se tady opravdu bohužel děje, je ten, že nezvedáte ten telefon. Že vám zvoníme a vy ho prostě neberete. Opět, ano. No a pak jsme tady měli ještě třetí problém, kdy tedy hráč absolutně netušil, o co go a co tady jako najednou chceme. Prosím vás, opravdu ten počítač automaticky tahá čísla postupně, jo? Takže... jestli jste už jednou vytočil naše číslo a ještě jste tu nebyl, tak tady můžete být kdykoliv během vysílání. A teď máte šanci na ne 16, já vám dám dokonce 17 tisíc, ale je to moje definitivně poslední nabídka. Poslední nabídka 17 tisíc za tuhle odpověď. Takže které ženské křestní jméno tam je? Pospěšte si. Je to poslední šance. Pro kohokoliv z vás, nebudu říkat pro někoho, ale pro kohokoliv. Protože kdokoliv má ještě teď šanci tu být se mnou. A myslím si, že za opravdu 90 korun odnést si 17 tisíc. Hergot, kdyby byla tady někde poblíž nějaká takováhle směnárna, že bych tam přinesla 90 korun, oni mi vyplázli 17 tisíc, tak tam normálně vytáhnu i stan. Ani mě tam odsaď nedostanou. Ale vy tu šanci máte. Vy tu šanci opravdu dneska máte, a to jenom za jedno ženské křestní jméno. A ještě jako ne tak ledajaký, protože vy víte, že to křestní jméno začíná písmenem M, končí písmenkem krátké A a dokonce, že obsahuje měkké I. Krátké, měkké I, takže víme, že Malvína bohužel není ta správná odpověď. Dokonce to není ani Milada, ani Mirka, ani Martina, ani Mircela. Tak které ještě ženské křestní jméno, takové, aby splňovalo veškeré toto zadání, znáte? Máte poslední momenty této hry a celého vysílání. Není to jenom opravdu... otázka toho, že ukončím tuto hru a půjdeme na něco jiného. My jsme i na konci pořadu. Takže máte poslední momenty na to dát mi odpověď.
Tak koho tady ještě přivítám? Já už si opravdu asi otevřu obálku, si myslím. Jo, jo, jo. No, jo, jo. Já jsem připravená. Co vy? Takže já mám otevřít. Já teď jenom čekám, kdo nám zvedne telefon, koho tady přivítám. A do té doby, dokud vy jste tady neslyšeli ten zvuk telefonu, tak do té doby vy se můžete ještě zapojit do hry. Ale musíte být velmi rychlí, protože máte opravdu poslední momentíky na to, abyste si mohli odnést 17 000 korun. Já si myslím, že co se týká nápovědy, tak byla dost zásadní. Máte počáteční, máte poslední a máte jedno z písmenek, které to jméno obsahuje, tudíž v podstatě vyřadí ještě některá možná kombinace. Všichni máte stejnou šanci. Všichni máte stejnou šanci. Problém je ten, že už opravdu máme tak strašně málo času, že vás to za chvilinku překvapí. Vy uvidíte, jak jsme na tom s časem. Ne do konce této hry, ale do konce pořadu. Takže opravdu, pokud máte odpověď, pokud máte ještě nějaké křestní ženské jméno, které není na mé tabuli, to znamená, není to Milada, Mirka, Martina ani Mircela, tak máte teď posledních 10 momentů celého vysílání na to, abyste mi tu odpověď dali. Tak, 9. Tada! No, čekám. Kdo se ještě rychle zapojí do hry? Koho tady přivítám, to já netuším. Každopádně 8 posledních momentů a já opravdu znovu apeluji, abyste zvedali telefon, pakliže se vám doma rozezní. Abyste nedrželi zbytečně linku, protože tentokrát to tady opravdu dělat nemusíte. My voláme zpátky vám. Máte 7 momentů na to, abyste byli připraveni dát mi kdykoliv odpověď. Je to na vás. 6. Co ještě máte? Jaké křestní jméno ještě máte? Já jsem připravena. 5 posledních momentů. Přátelé, já už mám otevříno. Já už mám otevříno. 4 poslední momenty. Přátelé, já tady potřebuju slyšet někoho z vás. Kdo? 3 poslední momenty celého pořadu. Tak kdo si odnese 17 000 korun? Má někdo pro mě tu správnou odpověď? 2 momenty do konce. 2 momenty do konce. No. Jeden poslední moment. Takže kde je můj výherce? Já jsem připravená ukázat vám to, co v té obálce mám. Poslední šance, jsme na nule. Jsme na nule a teď a tady potřebuji slyšet někoho z vás. Takže teď nebo nikdy. 909 90 90 90 z České republiky, 0900 712 812 ze Slovenska. Ještě teď máte poslední vteřinky rychle vytočit, zapsat si čísla, položit sluchátko a my někomu budeme volat. To je napínavý normálně jak gumo trenýrek. Tak onem, které ženské křesní jméno to je? Halo, halo, krásný večer už teďko. Ano, slyším. Já vás taky úplně nádherně. Jaká je odpověď? Michaela. Michaela. Tak se podívejte. Tak se podívejte, Mirela, bylo to správné jméno. Tak, drahouškové, no, nevadí, já doufám, že příště budete mít větší štěstí. Doufám, že vám alespoň ty číselné typy pomohou k velké výhře. A jinak vám přeju krásný zbytek večera. My se uvidíme ve středu do té doby.